Tak to je optimistický čtvrtek pro naše plémě mužské. Moc díky a voláme zítra při pátku, snad to bude lepší, jo? A ty bude veselější, dobrý, no. Tak jo, to tak máte. Tak čau. Ahoj, čau, děti, ahoj. Každý všední odpoledne na Evropě 2. Evropa 2 Music Chart. Vítám vás u města okénka Music Chart, tedy našle hlavně 20 nejlepších úplně stejně jako Hemenex. Bude tu kuchyni ve čtvrtek mezi 18 a 20. Restaurace bude například Florida, kterého jsme degustovali minulý týden. K tomu přidáme Ariana Grande a jako koření čárný food. K tomu vaše oblíbené.